Dobrý večer, přátelé. Další příběh nebezpečných vztahů je tady. Doufám, že vy máte dobrou náladu a my se budeme snažit vám je neskazit. Ale zase na druhé straně už musím říct, že dnes to bude takzvaně holčičí přesilovka. A to, že budeme mluvit o mužích, nebo hlavně o jednom muži, tak to je prostě pravda. Na začátek je tady Naďa. Naďo, hezký večer. Dobrý večer. Večer. Posaďte se, udějte si pohodlíčku. Vy jste autorkou toho celého příběhu. Ano. A musím říct, že mě na něm překvapila jedna věc, že vlastně sice budeme mluvit o muži. Ano. O vašim bývalým. Ex-manželovi, ano. Chtěl jsem říct bývalým. ex-manželovi. A on tu nebude. On tu nebude. A vy jste ráda, že tu nebude vlastně? Já jsem trošku i ráda, protože jelikož ono už přestával pro mě být takovým tím mužem, že se spíš jakoby transformoval do ženy, takže si myslím, že už 4 ženy na jednu devatu by bylo moc. Takže nebude tu, ano, jsem za to ráda. On se transformoval do ženy, ale přitom on je teda děvkař první třídy, pardon, že to říkám tak, jak to je. No. To se o něm teda jako říká. Říká se to o něm. A vy jste to zjistila, proto jste rozvedená, že jo, už zase teďka, když to tak řeknu. Tak trošku. Ale je pravda, že prostě inklinuje, když to teďka řeknu zjednodušeně, k jednomu typu ženy. Ano. A vás nezměnil? Mě nezměnil. Tak. No, Naďo, vrátíme se úplně na začátek. Jak dlouho jste rozvedená? 3 roky? 3 roky, ano. 3 roky rozvedená. Přesně tak. Vy, když jste se seznámili, tak jak to vlastně probíhalo? Zkuste mi říct takovou tu love story, kdy vás muž učaruje a prostě strávíte s ním život v tom smyslu, že vím, že narazíte na věci, které nejsou zrovna úplně příjemné. No takhle, já jsem se s Dušanem poznala vlastně v jedné z jeho restaurací, protože vybudoval síť 6 úspěšných restaurací. Mm-hmm. Takže jsme se poznali tam, kdy já tam vlastně byla jakoby distributorka určitého zboží. Jasně, jo, tak jsme se poznali, slovo dalo slovo, jela jsem tam ještě párkrát, přeskočilo to, vzali jsme se. Jo, já teda musím upřesnit, že on byl v tu dobu vdovec, kdy mu zemřela původní manželka, paní Eliška. A vlastně Má dceru, ano, přesně tak, z toho prvního manželství má dceru Lenku. To už je teďka 20 letá vlastně. Ano, že? to už je taky dospělá. Dospělá, prostě. Výborně, tak. Ano, dospělá. To vám všechno řekl hned na začátku? Neřekl, chvilku to samozřejmě tajil, ale ono, jo, my samozřejmě jsme ten vztah vyvíjeli, postupně rozvíjeli, tak nějak, jo, takže ani nebylo potřeba, aby mi všechno vyklopil hned, ale dozvěděla jsem se to teda později, jo, a vlastně tu Lenku jsem potom těch pár let i dovychovávala, ale nikdy jsme si teda nesedli, protože Lenka je prostě rozmazlený spratek. Jo, co si budem povídat. Teda vyjedete, jako musím říct. No, je to prostě rozmazlená holčička tatínková a právě díky tomu vlivu, čím dál tím víc dospívající dcery a vlivu ženských na chlapy, tak se prostě přestával být tím chlapem v té rodině. Pevným, jasně, a tak, jasně. Přesně, tak. Vůči osobnosti. Ano. Už tomu rozumím, jasně. Ano. Jinými slovy, je lehce manipulovatelný, podajný a tak dál. A teď to řeknu možná hloupě a vy mě když tak opravte. Netýká se to vás, že vy byste ho manipulovala, ale jeho dcera ho dokáže zmanipulovat natolik, samozřejmě, že dělá to, co ona chce. Ano, přesně tak. Přesně a proto jste si tak nějak nekápli do noty. Ano, já už jsem se na to potom postupem času nemohla dívat, jo, že prostě už byl taková ta loutka v tom podání dcery a už to tak dál nešlo. Jo. Sice mám o něj teďka strach, miluji ho pořád, jo, stále ho mám ráda všechno, ale nemůžu se dívat na to, jakým stylem je s ním manipulováno a jakým stylem on zavírá oči nad věcmi, který by neměl. Jasně. Musím říct, že mě na vás mile překvapila jedna věc, kterou vy ale nevíte. My jsme se samozřejmě zase na vás tak trošku vyptávali, jak to máte. Ono, a promiňte, že to řeknu tak, jak to je. Když si žena najde muže, který je úspěšný podnikatel, vydělá velice slušné peníze, má síť restaurací v Brně a najednou je z toho love story. Nejeden člověk by si mohl myslet, že jste šla po penězích, že jste šla prostě na to zlatokopectví, když to takhle řeknu. No, ale já k tomu řeknu myslím, to B. Vy jste totiž vůbec nevěděla, že on má síti restaurací. Vy jste věděla, že má tu jednu a navíc to vypadalo tak, že je tam provozní. Je jenom provozní, nikoli majitel. Tak. Takže, a to jste se dozvěděla vlastně všechno, až už teda bylo jasný, že se vezmete, že se milujete, tak vám vyklopil tu pravdu, jak je to s tím samozřejmě jeho... postupem času. S tím jeho majetkem. Ano, tak, když to vezmu. Tak to jenom na vysvětlenou. Takže vy vlastně díky tomu, že to manželství přestalo fungovat a nechtěla jste se podílet na tom
o čem mluvíte, tak jste to manželství raději dobrovolně opustila. Opustila, dobrovolně. Mrzí vás to? Teď jste říkala, že ho milujete. Samozřejmě, že mě to mrzí, jo, ale já si myslím, že Dušan je spokojený, má novou přítelkyni, mladší, která prostě teda mě absolutně nesedí, jo, ale Dušan je velmi určitě spokojený, takže já víceméně spokojená jsem taky. Jo, mrzí mě to, ale takový je život prostě, když něco nejde, něco skřípe, tak to musí od sebe. A teď se budou diváci ptát, proč jste vlastně tady? Proč jsem tady? Já jsem tady z toho důvodu, že se o toho Dušana bojím. Jo, že prostě nechci, aby nějakým stylem úplně spadl do drápu těch dvou slečen, což teda je Lenka, dcera, a ta jeho nová přítelkyně Olga. Takže jsem tady z toho důvodu, že bych chtěla nějak jako věci urovnat, vyjasnit a... Pojmenovat. Pojmenovat, přesně tak, podívat se pod pokličku. Varovat ho možná. Otažmo dál. No, jestli tomu dobře rozumím, tak vlastně Dušanova dcera a jeho současná přítelkyně se ale zase do noty kápli. No, to jsem slyšela jen tak z druhé ruky, takže bych se na to ráda možná i třeba podívala dneska osobně. Ale máte v hlavě něco, co si myslíte a prostě zatím si jdete a to dneska chcete, aby bylo pojmenováno. Ano, přesně tak. Myslím si, že tady bude veselo. Já taky ten pocit mám. Nebudete křičet? Budu se snažit ovládat. Nebudete nikoho bít? Ne, určitě ne. Já to říkám jenom z toho důvodu, že jednou mi moje dobrá kamarádka řekla, že holky jsou někdy horší než chlapy, jakože se dokážou porvat. Dokážou. Dobře, no děsíte mě trošku, ale... No dobře, ale pojďme se vrátit napřed ještě do toho vztahu, protože my jsme zakončili tím, že teda jako byla svatba a tak dál. Přece jenom člověk asi rozdělil ten život na dvě etapy. To před svatbou, co ještě zkousl, a potom najednou to začalo mít obrátky, kdy už to neskousl. Chápu to dobře tak, že vlastně to bylo tím, jak Lenka stárla a dospívala, tak vlastně najednou začala být náročnější a tatínka si omotávala víc. Přesně tak. Já teda ještě samozřejmě musím podotknout a upřesnit, že Dušan... Postupem času, po tom roce zhruba našeho manželství, mně přišlo, že stále je zamilovaný do své původní ženy, do té Elišky. Jo, do té paní Elišky, která zemřela, že na ní vzpomíná, jelikož mu Lenka tu Elišku připomínala, jo, nějakým stylem, určitě vizuálně a možná i gesty a takhle, takže možná určitě tíhl víc k té Lence. Jo, mezi náma potom začala vznikat propast. Já cítila, že on je prostě duchem někde jinde, jo, že třeba jsme spolu, ale přitom tam se mnou není. Jo, takže postupem času jsem i vycítila, že víceméně pořád to jeho srdce je u té paní Elišky zemřelý. A tím pádem tedy i přicházelo do Lenky, jo, jelikož to byla vlastně dcera. Rozumím, to takže jsem se tam cítila trošku už jak třetí kolo u vozu. Taková náplast. Taková náplast, přesně tak. A jestli, Naďo, ještě chápu teda dobře to, co jste napsala, co jste tady dneska řekla hnedka v úvodu, ta transformace do ženy, teďka to začínám chápat, tak jak jste to myslela, že vlastně pořád má před sebou obraz Elišky. Ano. Rozumím tomu správně, že vlastně ten váš vztah, to manželství, přestalo fungovat ve chvíli, kdy zjistil, že vy se nepřizpůsobíte, že nebudete Eliška? Mám ten pocit, ano. Ano. Že budete prostě Naďa ze vším všude, tak, ano, jak Naďa je? Tak. Že nebudete nosit kudrnatý vlásky? A... Přesně tak, přesně tak. Jo, nějaký, určitě tam nějaký, nějaký pokusy o to... Oblice třeba, vem si tohle, nebo tak, byli tam, jo, snažili jsme se to normálně prostě vyříkat, jsem takovej typ, miluji tě takovej, jaký seš ty, miluji mě taky takovou. Z začátku ano, ano, ale postupem času opravdu převládala ta touha po té vizuální ideě. No, mám říct, že vám to nezávidím vlastně? No, nezávidím, ono jakoby není co nezávidět, jo, já víceméně, my jsme se rozešli v dobrým. Já vím, ale je to určitý zklamání, jako člověk je smutný. Určitě, určitě, ale tak říkám, že ode dál, že jo, jsme všichni mladí, duša nešťastnej, což jo, já teda můžu být taky, jo, a prostě já si najdu svoje, nebo si půjdu svým životem. A... Ale zatím nemáte novýho muže. Zatím nemám, zatím si teda jako nějak vstřebávám ten rozchod a čekám na to pravý, abych se zase já jako nespálila nebo nehledala taky nějaký náplasti jako právě milovaný Dušan. No, hele, je to legrační na jedné straně, že vlastně bývalá žena přijde zachraňovat svého bývalého muže, potažmo vdovce,
před současnou přítelkyní a před jeho vlastní dcerou. Ano. Musím vám položit jednu otázku. Vy na Lenku žárlíte? Ano, je tam trošku určitě určitá žárlivost, tam 100% je. Proč? Jakože má k tatínkovi blíž, než jste měla? No, že se nechá jí tak velmi manipulovat. Jo, že vlastně dcerunka si pískne, on hnedka běží, udělá překopet plány. Zavidíte to, že to s tatínkem umí. No, přesně tak, jo, že víceméně mě posouval potom už ke konci, k úplnému konci na druhou kolej. Jo, bylo něco třeba domluveného, Lenka zvedla telefon, zavolala táta Dušan, okamžitě to změnil. Jo, takže víceméně, jo, když se potřebovala třeba já odvíst tamhle nebo něco, tak Lenka potřebuje tohle, to najednou to nešlo. Takže ano, určitě tam jistá žádlivost byla. Dělala že, vám na schvály? Prosím. Jestli vám dělala Lenka na schvály? No, nikdy jsem ji teda nechytla příčinu za ruku, jak se říká, ale určité tušení tam je. Jo, určitě si myslím, že nějaký ten popud k tomu rozvodu tam taky možná z její strany byl, ale samozřejmě dokázat to nemohu. Jo, jen takový ten vnitřní pocit tam teda určitě, určitě prostě byl. Prostě víte, že vás neměla ráda. Pečka. Ano. To člověk pozná, přesně to člověk tak, cítí. Přesně tak. Jak vám bude, až sem Lenka přijde? Protože moment překvapení je tady, Lenka je tady. No, jelikož o tom vím, počítám s tím, tak říkám, asi nedám to najevo, ale určitě se celá vevnitř budu klepat a uvidíme, jak se k tomu postaví Lenka. Mm-hmm. Jo, přece jenom jsem jí chvíli vychovávala, takže musím být ta rozumnější trošku, ale bude silnější, to náročný. Silnější, rozumnější, silnější. No dobře, tak jo, taky pozvem? Pozveme jí. Lenko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Ahoj. Lení, já se přiznám k jedné věci a to teďka jako není to žádná invektiva, urážka, nic takového. Já jsem si vás představoval úplně jinak. Já jsem si vás malinko představoval jako takovou jako prostě holčičku, protože vy jste mladá a připadne mně, že se stylizujete do předčasně dospělé. Kdybych to řekla... bych to úplně neříkala, protože už jsem dospěla. A samozřejmě se snažím postavit na vlastní nohy a i když se pohybuju, v jakém kolektivu se pohybuju, buď jsem u táty v restauracích, nebo samozřejmě mám nějaké schůzky, tak se snažím oblíkat vhodně, a aby to tak jako nepobudilo ostatní lidi okolo. Vy už nestudujete? Ne. Vy jste tak nějak jako předčasně dostudovala, když to tak vezmu, a do práce se úplně nehrnete, jsem pochopil. No tak proč bych pracovala, když zdědím to, co má táta? No. A je to to se darí. A jako, co jsi zmyslela, když jsem jeho dcera, žádnou jinou nemá, tak je jasný, že to bude mě. Ale táta je mladý a táta bude ještě jako pracovat, si myslím. No tak to samozřejmě, 20, to nikdo neříká. 30 let třeba. Ano, ať pracuje, když. A vy jste teďka mluvila o dědictví, jakože to, a co no, budete dělat těch 20-30 let vy? No, tak já jsem zatím zajištěná, takže nepotřebuju nějak nic dělat a rozvíjet. Aha. Tatínek vás vedl vlastně v tom životě k takovému nějakému pocitu zodpovědnosti? Já se teda omlouvám, když řeknu to, co řeknu, když bohužel odešla vaše maminka. Už je to 10 let, vy jste byla malá holčička, tak mě to je líto samozřejmě, ale rodiče vždycky mají nějaký plány, jak se bude těm dětem dařit, co budou studovat, co budou dělat. Těší se na to, až budou jednou dospělí, postaví se právě na ty vlastní nohy. Když odešla maminka, tak jste zůstala s tátou. Já vím, že do toho vašeho života moc nezasahovali ani babičky, nikdo takovej. Byl tatínek na vás někdy přísný jako a důsledný, abyste se dobře učila a všechny tady ty věci okolo? To spíš byla zásluha mojí mámy. Samozřejmě pro mě je to hrozně těžké o tom mluvit, protože my jsme vlastně s mamkou byli jedna ruka, když to tak řeknu, a ona byla spíš ten přísný typ. Táta ten mě vždycky chlácholil, že vlastně všechno mi dovoloval a vlastně matka má zásluhu na tom, že ty restaurace takhle fungují. Táta je moc hodnej na všechny ty zaměstnance. A některý si myslím, že by tam ani neměli pracovat, ale to je čistě můj názor. Takže tatínek byl přísný, jenom když mu vlastně maminka řekla, nebo když chtěla, aby stáli oba ten stejný názor. A
aby to nedopadlo nějak špatně. Takže vlastně mamka byla spíš ten přísnej typ. Takže maminka byla dominantní a tatínek vlastně svým způsobem se přizpůsobil tomu, co maminka vymyslela. Jinými slovy, teda chápu to dobře, že to, že máte síť restaurací, tak je zásluha maminky, která je vybudovala. Především. Samozřejmě dělali na tom spolu, ale máma byla vlastně cílevědomější než jasně, otec. Důslednější. Ano, přesně tak. Aha. No. Taky to vidíte, jak to s tátou šlo z kopce, když máma odešla. No. Že to z kopce hlavně proto, že si začal motávat kolem prstu, jo? A nějaký tlaky, no, tohle všechno. Vím, tak ty jsi mě on, 10 let on, ne, on nevěděl, kam dřív skočit, jestli vyhovět mě, jestli je do restaurace, nebo tebe, prosím tě. No tak samozřejmě mě, když jsem jeho dcera, že jo? Ano, samozřejmě, to je jediný titul, který máš. Tak já dobře, já to zase jako, nebo vložím se do toho. Naďa vás sice 10 let vychovávala, protože samozřejmě se s tatínkem znali, ale víte, že manželé byli 3 roky, takže ten vztah ze začátku no, byl čistě... díky bohu, že 3. Přátelský. A táta se rozhodl dobrovolně, samozřejmě. To je... Věř, se jednou zamilujete, tak tatínek vám taky nebude říkat, hele, Lenko, toho si neber, ten je málo ale bohatý. Ale já jsem tátovi přece neříkala, aby si vzal tu nebo tu. Já jsem ráda, že byl šťastný a to, že my jsme si nesedli, to už potom je a mezi proč jste námi. Si nesedli? Jaká je Naďa? No, tak protože Naďa si myslí, že já jsem tatínka takhle si omotala, jak řekla. A neomotala? Ne, teď jako já mám tátu ráda a prostě proč bych ho jako využívala, je to můj otec a... Počkejte, to je schválně. Proto dneska teďka... nepracuješ. Promiňte, já třeba řeknu takovou věc, jako vy nemáte přítele, takhle jste to řekla mým kolegům, že zatím na chlapa je jako brzy, že nepotřebujete nějakýho... Zatím asi není důvod. Takovýho nějakýho, kterýho budete podporovat, vy jste řekla. No, takže tomu rozumím, ale všechno to, co máte na sobě a mobil a auto, kterým jste přijela a tak dále, to všechno je zásluha tatínka. No ano. A vy jste na to nepřispěla ani... To bylo všechno, tak za prvý auto, to jsem zdědila, nebo měla ho mamka, to mi teda dal, samozřejmě se nějak trochu vylepšovalo. A telefon, no všechno to byly dary od tatínka, to, že jsem ho třeba jenom poprosila, aby mi to koupil, tak to už potom na něm, že mi to koupil a... Kdyby a kdyby vám to nekoupil? No tak by mi to nekoupil, tak... To teďka říkáte, protože víte, že by vám to stejně koupil. Ano, většinou to tak bylo. Stalo se někdy, že vám nesplnil nějaké vaše přání? No stalo, když si tady vzal Naďu. Já jsem myslela teď takový to s dovolením materiální, ale já mám v hlavě pořád jednu věc, kterou teď bych rád jako otevřel, protože ji moc nerozumím. My když jsme mluvili s Naďou o tom, jestli semka pozvat vašeho tátu, já ji chápu, protože ona byla na takových rozpacích, jestli ano, jestli ne, k čemu to prospěje a nechtěla ho vyloženě pranýřovat veřejně, což chápu teda, když je to majitel prostě sítě restaurace, je to problém. Ano. Byl by to problém. Ztratil by veškerou autoritu, kterou má. Ale teď je ta moje otázka. Proč jste si nepřála, aby tady byl táta dneska? Vy. No, tak, protože táta je takovej, jak co? To říct? No normálně. Mě miluje, a to já vím. Takže by stál za mnou. Tak nevím, jestli nechtěl kvůli Nadě, nebo kvůli vlastně nynější přítelkyni, kterou má. Lenko, já jsem tu otázku položil trošku jinak. Moje kolegyně se vás ptala, koho byste si tady přála mít. Mm-hmm. Vy jste říkala, že vám je to jedno a ona řekla, a teď cituju, tak pozveme vašeho tatínka. A vy jste řekla, no tak to teda ne. Tak jsem ho chtěla nějakým způsobem chránit. Přesně jak jste říkal, všichni ho znají, protože má x restaurací. Tak aby nebyla jeho tvář, když by tady byl pobouřený nebo jakkoliv, já nevím, zesměšněný nebo něco. A proč by byl zesměšněný? No ne, tak dávám příklad, jenom nevíte, co se bude, nebo vy byste se ho ptala tak. Nebo tady Naďa, co by zase vyvedla, že jo, klasicky. A ona někdy něco vyvedla? No tak furt vždycky dělala nějaký extempore, když mě táta, když jsem někam potřebovala odvíst, třeba za kamarády, za přáteli, tak prostě ona, že no, my jsme tady měli jít nakoupit a... Já nevím, co všechno. Jo, pořád měla nějaký problém se mnou, když mě otec někam vezl.
No, protože vždycky si potřebovala něco, když bylo něco domluveného a bylo to domluveného předem. A jelikož on ano, miluje tě a chtěl vyhovět tobě, aby si zase neměla nataženou hubu, jo, tak se vždycky veškerý plány měnily. Jo. Kdyby to bylo jednou, neřeknu, ale bylo to skoro na denním pořádku. Jo. Tak proto extempore, jak no, tak říkáš. Pokud já vím, tak ty nejseš naše rodina, takže proč by měl dávat přednost tobě? Počkejte, já si myslím, že vás Naďa 10 let vychovávala, co jste říkala, a Naďa byla 3 roky manželkou vašeho tatínka, takže vaši má cechou. Bohužel. Tak neříkejte, že není vaše rodina. No teď už ne. Teď už ne, ano, dá se to takhle definovat, ale zase na druhé straně bych vám chtěl vysvětlit, že Naďa je tady proto, že jí právě na tatínkovi záleží a byť ví, že ten vztah už je minulost, tak jenom nechce, aby dopadl špatně, to je celý. No. A my se k tomu ještě dostaneme. Mě zajímá jedna taková historka, kterou jsem slyšel a myslím si, že je docela pravdivá. Jste jednou přišla nějakýho flámu, říkala jste, že jdete spát, že jste hrozně unavená, že musíte být ráno ready a na to konto Naďa říkala, však si jako lehni, odpočiň si, my jedeme s tátou a teď nevím kam. A v tu chvíli vám bylo dobře a vzpomněla jste si, že musíte jet někam vy. Ano. A tudíž Naďa, to bylo nějaký divadlo nebo nějaký něco? Ano, něci. Bylo to kulturní zážitek, ano. A udělala jste to na schvál? To bych ani neřekla na schvál, tak to se vám nikdy nestalo, že vám bylo třeba špatně, nebo pak se člověk, dá se říct, když si uleví, tak už je mu pak líp přece. A potřebuje hned někam odjet? Ano, tak jsem si zrovna vzpomněla třeba. No, já u toho nebyl, takže nevím a nemůžu to nějakým způsobem jako tvrdit, že je to jinak, ale mám tam nějaké ale. Současná přítelkyně vašeho tatínka. Proč ten úsměv? No, to je taky číslo. Jak jako číslo? No, tak... Jak to říct? Nevím, no řekněte to naprosto normálně. Pracovala u táty jako servírka, tuším. Mm-hmm. Tak mě dost překvapilo, že můj táta se s ním vůbec jako zabýval. A... Jako, že je jenom servírka? No, tak jako je to zaměstnankyně jeho, že jo. A nikdy to jako úplně nedělalo dobrotu, ať už na ostatní zaměstnance, nebo prostě na ty lidi, že jo, co jsou v restauraci. Mm-hmm. A na to konto, když spolu vlastně začali chodit, tak ona úplně změnila chování a vizáž. Nevím, jestli kvůli tátovi, nebo se cítila najednou jako ve vyšší společnosti, nevím. Já jsem zase slyšela, že se tam ztrácely nějak peníze, jo? Možná díky tady tyhle tý slečně Lence, takže... Jo, to jo. Teďka z toho byl dost nešťastný. To je další věc, proč jsem tady, jako jestli už si necháš takhle jako motat hlavu nebo co, tak to bych se ráda na to slečně Lenky zeptala. On je vždycky, když se začnou ztrácet peníze, tak člověk jde po těch lidech v uvozovkách, kteří nemají vlastní příjmy nebo jsou malí ty příjmy. Tak vy nemáte žádný příjmy, takže to, že by se ztratili z restaurací peníze, tak... No, tak já teďka... rozhodně nechodím, pardon. Já jsem neřekl, že jste je chodila ukrást. To jsem neřekl. Ale můžou si lidé myslet, ano, nechodí do práce, potřebuje peníze, tak vlastně, když už je odnášíte z restaurace, tak je odnášíte vlastně domů, takže je to v rodině. Na druhé straně, když je Olga teď vaší spolubydlící, protože u vás bydlí, tak proč by brala peníze? No, tak to se ptáte jako asi špatně. Ale ono se to říká, že... Myslím si, že od teďky dostávám dost peněz a... Olga taky? To nevím, to je mezi nima. Ale ona nikdy nebude výš než já. Prostě my jsme rodina a musíme držet spolu. S tatínkem myslíte? Ano, přesně tak. A jestli to chápu dobře, Olga do té rodiny nepatří? No, je to nynější přítelkyně mýho táty, bohužel musím to respektovat, i když většinou, když teda přijde, tak já se zavřu k sobě a moc spolu nekomunikujeme. Ale teď s námi bydlí a bylo to tátovo rozhodnutí a musím to respektovat. Mluvil s vámi táta o tom, že si přivede domů Olgu? Něco naznačoval. Poznala jsem, že někoho má, ale že to bude zrovna ona, to jsem opravdu netušila. A to vám vadí? No, tak jak jsem říkala, moc jsme si nesedli, nebavíme se, nekomunikujeme. Je někdo, s kým jste si sedla? Ano, vadí každý. No, samozřejmě. Jo.
on jako, když člověk chce, tak se mnou sedne. A není to náhodou proto, že tomu dotyčnímu třeba koupíte drink, nebo ho pozvete do divadla, nebo koupíte drahý lístek na koncert a tak dál, že se vlastně ty přátelé kupujete? Tak většinou zvou oni mě teda. Protože nemám peníze. A neřekla bych teda, že se mnou lidi kamarádi nebo mý přátelé, protože si je kupuju, nebo vlastně taťka má takhle ty restaurace. Samozřejmě každý na to má svůj názor. To je jasný, tak jako mít kamarádku, která mě třikrát týdně pozve do restaurace a nemusím platit oběd, tak to se líbí asi spoustě lidem. No tak ten oběd neplatím ani já, že jo, když nám to tam patří, takže... No, budete se dělit pořád, o někdo platí, takže ho platí tatínek, že jo, protože to, že máte sítě restaurace, ještě neznamená, že to někdo nezaplatí. No, ale to je jedno, to je vaše poklička, to je trošku všechno jinak. A co když za váma přijde tatínek s tím, že si Olgu vezme? No, nebyl samozřejmě nadšená. A mama by taky nebyla moje, ta by ji neschválila. Tak kdyby byla vaše maminka, tak by táta neměl žádnou... No samozřejmě, já to říkám jenom, protože moje máma byla ženská, která už nejde nahradit, takže... Táta je dospělej a asi ví, co dělá, takže nezbývá mi nic jiného, než to akceptovat. Jste říkala, že s maminkou jste byli takový jako pospojovaný a semknutý a takový, řeknu, kámošky ano. Nebo něco takového. Myslíte si, že jste po mamince? Teď nemyslím vizuálně, ale povahou? Nebo spíš po tátu? Od každého něco bych řekla. Dobře. No nic. Moment překvapení. Tak jsme pozvali Olgu. Je to na vaše přání. Vy jste si ji přála. Ano. Je tady prostě, takže vy tady máte jak bývalou macechu, tak možná budoucí macechu. Olgo, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Dobrý večer. Ahoj. Olgo, vy jste poměrně mladá. Ano. Na druhé straně starší než vaše spolubydlící, když to takhle řeknu, Lenka. To vaše seznámení s Dušanem, s jejím tátou, tak... To asi nebyla úplně náhoda. Tak vlastně já jsem tady u Leničky tatínka pracovala jako servírka v restauraci. To jsem tady slyšela, ano. A nevím, najednou právě kdykoliv jsme tam třeba řešili nějaké, já nevím, firemní věci nebo tak nějak v nějakém tom zázemí, tak tam prostě přeskočila jiskra. A vzhledem k tomu, že jsem věděla, že Dušan v té době už nikoho neměl, protože už byl rozvedený, tak jsem si říkala, že vlastně... by bylo super to zkusit, že bychom se mohli skvěle k sobě hodit. Takže z toho zbalila vy. Chápu to dobře. Myslím si, že to bylo vzájemné, ale já jsem se možná o něco více snažila. Jasně, iniciativa byla na vaší straně. Přesně tak. Mě by zajímalo, vy teďka vlastně už v těch restauracích nepracujete. Uh-huh. Vy už vlastně vůbec nepracujete. Přesně tak. Vlastně zatím nemám žádný důvod nějak pracovat, protože podporuji vlastně svého nynějšího přítele Dušana. A když třeba potřebuje pomoci, tak se mu samozřejmě, jako jsem tam v restauracích, pomůžu, ale jinak nepracuji. Nechybí vám práce? Tak přiznám se, že zprvu mi práce chyběla, jelikož jsem byla zvyklá pořád něco dělat, běhat na place mezi lidmi, pořád neustále s někým komunikovat. Ale v současné době přece jenom už je to skoro více jak rok. Tak v současné době mi práce nechybí a místo toho se raději starám o dům, anebo tak nějak se snažím o správnou výchovu tady Lenky. Tak Lenka už se myslím... nedaří evidentně, ale... Já si myslím, že Lenka už se tak nějak vychovává sama. No tak ty jsi mě vychovávala, takže to asi bude tvoje vizitka. Tak alespoň stanovovat tam třeba nějaké mantinely, přes které už dál nemůže jít, nebo... A to se vám daří? No... Zatím stále na tom pracuji, nemohu říct, že by se mi to třeba 100% dařilo, protože Lenička má svoji vlastní hlavu, přece jenom už je dospělá, ale tak snažím se tak nějak v rámci aspoň jako možností tam zastoupit nějak tu roli vlastně zesnulé ženy. Elišky.
Přesně tak. Až moc. Hodně se změnila od doby, kdy jsem tě viděla naposledy. Takový vlasy dlouhý, šatník si změnila, to se až moc stylizuješ do Elišky, ne? Mám pocit. Tak nosím, co je modní, co no, se mi líbí. Ne, co se líbí mýmu otci. No, taky bych řekla. Tak trošku naznačila, ne? Tak nosím, co se líbí mně a jsem ráda, že se to líbí i Dušanovi. O to lepší, tak? No, já vím, k čemu směřují lidé, kdyby Eliška nebyla už na onom světě, tak bychom samozřejmě mohli klidně ukázat fotografii, ale protože jsou věci tak, jak jsou a myslím si, že v rámci nějaké piety je lepší věci nechat. Stejně ti, kteří zavítají na sociální sítě a uvidí tam Lenku, najdou tam fotografie maminky a musím teda říct, že opravdu se jí přibližujete úplně neuvěřitelnou rychlostí a musím teda říct, že já sám jsem překvapený, protože když jsem před půl rokem viděl váš profil, vypadala jste úplně jinak, ale jako úplně jinak, než vypadáte teď. Je to možné, protože právě před půl rokem jsme s Dušanem tak nějak slavili tak jako menší výročí od našeho seznámení, jako už jak dlouho jsme spolu ve vztahu, a takže jsem dostala od něj pár voucherů třeba na kosmetiku, na kadeřnické služby a tak jsem si říkala vlastně, proč to nevyužít, neudělat nějakou menší změnu. No, kromě toho jsi vzala ještě fotku mý mámy, ne? Aby ti udělali vlasy, jako má ona. To, že máme skoro s tvojí, bohužel již zesnulou maminkou podobné, za to já nemůžu. Ty jsi i obarvila na zeleno, jako to měla ona. Ano, sice s tobou nikdy nesouhlasím, ale tentokrát máš teda lini pravdu. Jako, ta stylizace do Elišky je vynikající. Vynikající. To bylo takové přechodné období, ta zelená barva, ale teď už je zase čas někde jinde. A co? Máme krásný, podobný vlasy. No spolu. Právě, vlasy, to je taky jediný. No. Proč vy jste si nepřála, aby tady byl Dušan? Tak v první řadě jsem vcelku sama překvapená, že jsem tady vůbec já. A za druhé, nevím, myslela jsem, že by pořád bylo přeci jenom lepší se to nejdřív vyříkat takhle mezi námi, jako ženami. A co si máte vyříkat? Myslím si, že tam je jisté takové napětí, jako v rodině. Jaké napětí? Myslím si, že Naďa vám může být jedno. To ne, upřímně, Naďa mi jedno není, protože přeci jenom vím, je to Dušanova předchozí manželka, tudíž jsem tam nemohu říct, že bych třeba na ní v jistých směrech nežárlila. Mm-hmm. Děkuji. Zvlášť také, jako když vím, jak se potkali a tady přeci jenom Lenka je pořád dcera. Tomu rozumím. No a jaké plány máte vlastně vy s vaším vztahem, s Dušanem? Jak to máte naplánované? Mě by zajímalo, co bez vámi, protože nepracujete, staráte se o domácnost, máte dospělou dceru teda. No tak nejsem dcera. No jasně, ale dobře, tak je to tak. Tak máte v domácnosti dospělou dceru vašeho partnera současného. Jaká bude budoucnost? Co máte za plány nebo co bude? No, já bych tady nerada prozrazovala něco, co třeba ještě není úplně oficiální. Já nevím, ale tak asi to máte nějak naplánováno. Ale... Tak byste bydlela v pronajaté garsonce, tak v té asi nebydlíte. Ne. Tu jsem samozřejmě prodala. Mm-hmm. Každopádně s Dušanem zatím tak nějak jsme se o tom bavili čistě povrchově. Bychom samozřejmě byli do pár let svoji. Pokud nám to bude klapat stejně tak dobře, jako nyní. A dále jsme spoluplánovali, že bychom rozjeli ještě další pobočky v Praze, což v prvotním plánu úplně neklaplo, protože jsme právě nyní v Brně, ale tak do budoucna, že bychom náš třeba společný biznis posunuli dál. No a člověk musí mít nějaké jistoty, potom takové to materiálno, tak kdybyste se vzali, když budete rozvíjet nové pobočky, tak to už budete rozvíjet jako manželé. Přesně tak. A mluvili jste o tom, jak se o vás třeba váš partner postará nebo nepostará, protože ptám se jenom z toho důvodu, že tady je přece jenom dospělá dcera, která taky nepracuje. Tak pokud bychom byli... Doma. Pardon, pokud bychom byli manželé, tak vlastně je tam manželská smlouva. Nebo jakoby společně mění manželů. A tak nějak vlastně Dušan naznačoval, že bych do budoucna mohla třeba dostat i dům. No moment, počkej, moment, jak dům? Jako jaký dům? No v tom, v kterém teď bydlím, no, tak samozřejmě. Tak, holčičko,
to se ještě pořeší. A mě když tam říkal, že moment, že barák se bude psát na mě. No, tak ty už si dostala byt. Ano, já jsem sice, ano, získala jsem byt VKK, ale co nějaký 202 VKK v Brně. My jsme se domluvali, že ten dům bude můj. Jo, proto jsem dneska tady, protože chci vědět, jakým stylem to bude, mě jedno, co je s Dušanem. Já chci prostě vědět, co bude s tím barákem. To by já jsem od začátku věděla, že ty nejseš tak ale hodná. Ale ty mlč, prosím tě, ty mlč, jo. Jako, ono to taky nebylo všechno zadarmo, tebe vychovávat, to bylo peklo, jo. No tebe mít za macechu, to bylo ještě větší. No samozřejmě. Já si myslím, že byste se měli uklidnit, jo, v první řadě. Jako když takže, už kdo by měl takže, dostat barák, jsem já, protože jo, jako jsem současná partnerka. Ty ty vůbec nejsi jako v rodině. Proč bys to měla dostávat ty? Nevím, proč si vyskakuješ na svoji budoucí matku v prvé řadě. Moji mámu si rozhodně do pusy brát nebudeš. Moje máma byla jedna. Vidíte takové chování, jako někdo by tě měl konečně dát do latě. No, když to nebude tvůj otec, jakože očividně není, snažila dost dlouho, tak asi bych to měla být. Se ti žije v luxusu, viď? Se takhle přiženit do rodiny. Hele, náhodou s tím tatínkem se máme se velmi rádi, jo, jsme spolu spokojení, šťastní. Byla dohoda, s dovolením. Já vám do toho vstoupím, protože teďka jsem jak Alenka v říši divu já. Naďo, upřímně vrátím se k vám. Já znám celou tu hierarchii, co jste mi popsala. Já vím, že dokonce dům jste celý předělávali ve chvíli, kdy jste byli spolu. Ano. To je pravda, ano. Protože to byl malý dům, který se předělal na velký dům s bazénem a všechno a tak dál. Ano. Bylo to za vašeho manželství. Ano. Vy jste ani slovem ale neřekla, že sem přicházíte kvůli domu. No to samozřejmě není to úplně kvůli tomu, ale je to důležitá část toho, proč jsem tady dneska, protože jsem si chtěla zjistit, jak se teda věci vyvinuly dál od toho, co mezi námi bylo řečeno a domluveno. Vidíte, jak je vypočítavá? Na druhé straně se dostávám k jiné věci. Proč si myslíte, že byste měla nárok na dům, který teda dobudovali spolu oni jako bývalí manželé tak a vy jste přišla před rokem? Tak přeci jenom manželé už nejsou. Tady Naďa má vlastní byt, ve kterém není žije. A protože Dušan se zmiňoval, že by mohl barák do budoucna připadnout mně. Tak to je neuvěřitelné. No. A jak říkám, zatím nám to krásně klape. Uvidíme. Tím pádem Lenko, tatínek si vezme Olgu, přepíše na ní dům, kde budete bydlet. No tak... Já si myslím, že ta si vždycky něco najde. Ta nebo určitě nebude přepisovat náš dům tady na ní. To je úplně nesmysl. No je to nesmysl, myslíš? Protože ten dům se měl psát na mě původně. No, ale... Jo, takže to už... Já ti poskytnu miluje. Svůj byt VKK od něho, co jsem dostala, ale ten barák prostě bude můj. No. Mám dojem, že se to... odebralo úplně jiným směrem. Rozumím tomu dobře, že Dušan tady není proto, abyste si to vyříkala s nima, protože jste tušila, jak se věci mají, že vás může ohrozit Lenka. No přesně proto nepozvala, protože ví, že táta by dal barák. Víceméně jsem z toho překvapena právě, že by se to mělo psát na ní. Z toho jsem překvapena. Buďme rádi, že tady Dušan není, protože aspoň by viděl. On to stejně uvidí. Aha. Buďte v klidu. S kým tady žil a koho má doma, jakou dceru by počítalo. A nebo taky uvidí, s kým žije. S kým žije momentálně, v současné době. Komu by se nelíbilo v luxusu, že jo? Když k tomu přijdeš. Já mám k tomu jednu malou drobnost, ale jenom jednu malou drobnost. Naďa zná vašeho tatínka 10 let, vás vychovávala, 3 roky byli manželé. Naďa za tu dobu pořád pracovala. Pořád. Stíhala všechno to, co stíhat musí žena. Domácnost, malou holčičku a tak dál. Dneska je tady ve studiu, sice jsem trošku rozčarovaný, ale asi to cítíte jinak, já tomu rozumím. Na každý pár, Naďo, děkuji, že jste přišla, hodně štěstí. Dámy, já vím, že to je netaktní, ale já to dělám i u některých žen, že ruku nepodávám, když nejsem úplně přesvědčený o správnosti chování, povahy a tak dál, prostě ne. Lenko, myslím si, že jste dost mladá na to, abyste si zařídila život po svém, byť bude tatínek přihlížet a buď bude nad váma držet ochranou ruku. Ale jinak musím souhlasit s tím, co říkala Naděja, že jste rozmazlený frocek. Olgo, člověk někdy rychle přijde k bohatství, ale ten pád na zem je hodně tvrdý. Být vámi tak práci servírky nezapomenu. S vámi se rozloučím. Mějte se moc hezky, přátelé.